Dobrý den, vítejte u našeho pivního seriálu. Právě teď se nacházíme v nádražní restauraci v Praze Braníku. Tenhle podnik je vyhlášený široko daleko pro svou výtečnou českou kuchyni a taky výborný braník, který se tu čepuje už více než 30 let. Teď už si povídáme s paní hostinskou Danielou Osádkovou. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme k vaší práci. Jak se stane, že má člověk vizi stát se hostinským? Co vás na té práci baví? Já jsem tady začala pracovat jako kuchařka před 20 lety. Už jsem tady v dnešní době paní provozní. No a je to fajn. Nádraží Braník, skvělá lokalita, vlastně je tady velká výměna lidí, turistů, trampů. Je třeba pro vás Braník stělesněním toho piva pro trampy, vodáky, výletníky, turisty? No určitě. Každý si chce dát jenom ten Braník. I k vám do hospody chodí štamgasti, ty stálí hosti. Co mají oni rádi na Braníku? No chutná jim tady pivo, bránický, že jo, samozřejmě. Je to taková nostalgie prostě tady. Bránický nádraží, bránická hospůdka. A mají tady štamgasti třeba svoje vlastní místa, sklenice? To jako tady mají svoje místečka a na tom místečku stojí prostě 10 let a nikdo mu tam nesmí vlíst a mají svoje půl litry, všechno, no. Pěkný. Máte tady nové pivo Braník Sládek, jak vám chutná, nebo co říkají lidi? No Sládek jim chutná, ten Sládek jako ohodnotili, že jo, že je to dobrý. Braník slaví příští rok 120. narozeniny vlastně. Co byste mu chtěla popřát za sebe? No určitě, aby bylo stejně dobrý jako doteď. No ať se pije dál. Tak tohle byla nádražní restaurace v Praze Braníku. Příště navštívíme Výčep Braník na nádraží v Trutnově pro změnu. No určitě přijďte na naší letní roučou prázdninová hospoda na kolečkách s Blaníkem a Braníkem. Všechny informace a místa najdete na webu www.braník.cz. Braník. Pivo jedna radost.